Dámy a pánové, naším dalším hostem je Stanislav Hamr. Pan Stanislav Hamr je přítel z dětství Jana Palacha, pokud byste ho náhodou neviděli v některém z televizních nebo rozhlasových pořadů. V poslední době byl ve všech a chyběl jenom tady, tak jsme chtěli být kompletní. Dobře, a děkuji. Rád bych tady probral něco, co jste jinde neříkal, jestli ještě něco zbylo. Já vám tady nesu zajímavou věc. Já jsem se domlouval, že vám nepřinesu nic. To je od vás hezký, jo. Že jste takový přímej, jako. No, ano, ale já jsem potom měl úžasnou příležitost, protože Gymnázium Mělník spustilo akci Spolužáci Palacha. Ano. Nás se nikdy nikdo neptal. No, protože jo? Jste byli jenom spolužáci. Jenom spolužáci, no. Jo. Všichni, to s vámi. Všichni ho znali, ale všichni... A nebo si ho dosnili. Všichni, ano, dosnili, jo. Takže tady jsou skuteční spolužáci Palacha. To se nikde neprodává. Aha, a to vydala ta škola přímo? To vydala škola. Aha. A je to pro vás. Tak to jste moc laskav, děkuju, tak to je zajímavý. A tam si přečtete, když si to přečtete. Ty vzpomínky těch spolužáků. Ty spolužáky, autentický. Ze základní školy jsme tam dva. Někteří přešli na gymnázium, takže jsou potom ještě v tom gymnáziu. Takže to je skutečně... A vy jste se znal s Janem Palachem od kdy? Od narození. Od narození? No tak od narození asi ne, ale no, když jste se jako probral z toho, ne? Když jsem se... Z toho narození. Tak nějak, no. Tak Palach je o 4 měsíce byl... Starší? Ne. Mladší. Palach byl mladší, to byl můj podřízený. To byl podřízený, ano. Ale dřív běhal. Ale... Dřív běhal, čili chytřejší. Tak. On byl na to se tak vždycky myslí. On byl na jednom konci ulice v cukrárně a můj otec s matkou byli na druhém konci jako pekař. Ale neměli jsme tam pekárnu, chodili jsme okolo Palachu. Když jsem byl malej, až už jsem koukal přes kočárek, když taky Palach se pozdvihnul, no a dá se... To si pamatujete, že jste se koukal přes kočárek? Ne, to si nepamatuju. Asi to jsou, první to vzpomínky jsou, mám asi to, z 10 let. To si... Tak to jste opožděnej teda. Možná tady budete mít nějakou fotku. Máme, jo, no. Z první třídy a to je 6. A tam uvidíte ty ksichty, jo. No. To jsou chlapíci, to nejsou žádný dneska, že je maminka vodí do školky, jo. To, tady. Jasný. Jo, tady, to je pravda. To je jedna z mála zadumaných fotek Palacha, ten je tady vlevo, jo. Tady. Ten zřejmě studuje... Tady, jo? Jo. Ten studuje technologii zřejmě fotografa. Aha. To velmi zaujalo. Jo. Já jsem tamhle ten, co se jakoby stydí, ten druhý nahoře. Tady, jo? No, ten. Tenhle. Jo, ale moje matka stála s druhou třídou v pořadí. Aha. A udělala na mě takový jako... Jo, tvař se. Usměj se, tvař se. Jo, vy jste se za ní zastyděl. Takže jsem takhle jo. Jako to. A ještě je tady zajímavý, že pan učitel Brůžek... Vynikající pedagog a to jsem se zasmál včera, má kecky. Jo. Ne, to začíná krize s botama, že jo? A tak, jo, takže dokonalý učitel staré školy. Oli, no a už prostě na boty nedošlo v nastávajícím socialismu. Ano, už začínala krize. Tady? To je právě důkaz, že tady jsou 3, že jo? Ty no. Se tváří normálně, tak nás fotěj. A Palach, a to je Palach. Tohle to. Jo, na co, vy jste vždycky zmiňoval v těch rozhovorech, co s váma dělali, že vás jaksi trošku provokovalo, jak se popisuje Jan Palach, nebo ten jeho obraz. No, jako... tak přesně, že jo, proto vznikla tahle ta knížka, protože nejenom mě to mrzelo, že jo, že ten stav je takovej, že se z něj dělal takovej prostě... No a to se tak dělá, že se tak posvátňuje, že jo. Tak, prostě bylo to potřeba, no a oni mě lidi taky docela posílají někdy nemoc, jo. To přehodili, tam je Palach uprostřed, tak tady. Zase ten smíšek a já jsem za ním takhle šikmou vlevo. Tady? Tedle, jo. No, tak to je taková ústřední fotka. A co říkáte tomuhle? To jsem vám tam dal já jako kvíz. Co je to? A jste v brindě pořádně. To jsem. No, tak se dívejte chvíli. Já vám pár minut dám, no.
To teda nevím. Ale vím, od koho to může být. Od koho to může být? Od vašeho kameramana to může být. Pana Jilínka. No? S tím jsem se seznámil tady. No, a co je tohle za fotku? Tohle Palachovi nejsou. Možná tamhle to, ale tohle to ne. No tohle ne, a tohle jo? To by mohla být možná, paní Palacho. No to je z takový období, který se ještě nepamatuje. No, teď jo. To jo. My tady máme našeho kameramana, protože je ze Všetat. Ono se totiž ukazuje, že Všetaty jsou centrem světa. Ano, my už jsme se seznámili. Máme ještě jednu fotku. Totiž jeho sestřenice je tam na těch fotkách. A tohle je Jan Palach. Tenhle malej. No. To je možný, určitě. No. Když je to paní Palach, tak by to byl jiný, no. No tak. No. Podívejte, další. Čili my tady máme ohromný všetacký zázemí na tom pořadu. No ale to vás překvapím. No. Protože my už jsme se s panem Jelínkem domluvili, právě jako rodák a jako znalec, že do toho vstoupí. Do čeho? K týdle knize. Jo, k té knížce. K knížce a k tomu výstupu, aha, protože ono totiž ze Všetat je velmi málo podkladů, který dokumentují Všetaty prostě před 48. a potom ten první vývoj, než potom byla ta oficiální jaksi dokumentace. No a já zopakuju, že jeho sestřenice je přímá Palachova spolužečka. No a řekněte mi, co vám osobně nejvíc vadilo na tom jaksi obrazu Jana Palacha, tak jak jste ho vnímal z těch veřejných médií a tak dále, že vás to budilo k tomu říct k tomu, jaký byl opravdu. Že prostě se vytvořilo takový povědomí o Palachovi, který v podstatě odrazovalo i lidi v tom hodnotit Palacha ve vztahu toho jeho činu v tom správným poměru, že to udělal vědomně, že to udělal, já jsem nevěděl, že se upálí, pochopitelně, ale že je takovej, že něco může udělat, to jsme věděli, tam v té knížce je, že mě to potěšilo, je asi 4 nebo 5 dalších. Mm-hmm. Když se jich ptali, když se dověděli, upálil se student JP, tak nikdo to neříkal a je to napsaný. A všichni si vnitřně řekli Palach. A on byl razantní, bojovný, že to potom v dospělosti prakticky už překryla ta jaksi dospělá úroveň toho vysokoškoláka a tak dále, že byl uzavřenější. A prostě on to byl normální člověk z masa a kostí, kamarád s každým, i nejenom tím krásným způsobem, že chodil, ale prostě když jsme si potom povídali, tak pořád... No nebyl to takový proposvátnělý chlapec, co si chodil vůbec stranou a dělal ani, si uvědomění ani, o své... Ani náhodou, no. Ani náhodou. Tak to já vás chápu, protože ono to taky odličťuje toho člověka. Přesně. Druhá pravda je, že tyhle ty spekulace, že nevěděl, co si provede a studený ohně, to byly politický, komunistický finty, jak toho udělat nebohou. To jsem říkal a zdůrazním to tady zase. On vedle toho, že se říká, že to byl historik, že jo, ponořený do toho a teď ty dějiny, jak na něj působily, tak on mimo to měl rád přírodu v tom smyslu, že ji taky zkoumal svým způsobem. Jo? Ano. To znamená, zaměřil se na biologii, čet o tom, cestopisy a k tomu se navazuje, aby to znal, tak chemie. A on byl chemik, chodil do chemického kroužku. A vy jste oba nějak se věnovali chemii, že jo? No, my jsme se věnovali chemii jako kluci, že jo? No, jak to, jako? No tak jak jako, to už dost lidí ví, no tak... Já bych už se línej to říkal, protože už jste to řekl vlastně. Co bouchalo... To vás zajímalo. To nás zajímalo, nebudu to opakovat, protože ono, když já o tom vyprávím, tak se mi na to právě každý takhle ptá. Ano. A to, co se odehrávalo jednou za 14 dní nebo jednou za měsíc, tak když to takhle scvrknete... Tak to vypadá, že jste denně dělali výbušniny, prostě, jo. Všechno vyhazovali do povětří, potom jsme si vzali nějakou flintu nebo něco... Jste vlastně byli gangsterská dvojice, jo. Nejenom dvojice, protože nás je víc, nás je těch 16, jo, to byli všichni stejný, že jo. No ale samozřejmě většina těch chvilek byla zas takových normálních. No já jenom taková perlička, já jsem řekl, že jsme hráli šachy, jo,
že jsme s Palachem hráli šachy a teď už nějaký udělal článek a přišel a tam bylo napsáno, že Palach hrál, rád hrál šachy na velmi dobré úrovni. Ano, to tak je. To, takže... to je to posvátňování té osobnosti. No, takže... Já bych se vás rád zeptal, abych neměl malér. Je ještě něco, na co bych se vás měl zeptat? V rámci Jana Palacha teda, myslím. No, jako co je? Zpráva, kterou jste... V rámci Jana Palacha se mě můžete ptát potom až na to, co se většinou zatím ještě neprobíralo moc. No. Někde je. To je, proč je tohleto, co říkám já, co je uvnitř Palacha, co je tady na těch fotkách, ten usměvavý kluk, když se zhruba do těch 10-11 formuje, ano, a co v něm zůstane na celý život, že jo? Ano. Kde melancholik, sangvinik, flegmatik a tak dále. Ano. Takže já bych řekl, že byl sangvinik střihnutý cholerikem, jo? Abych to teda řekl. To mi konvenuje. Já si myslím, no, že jo. Ale já bych řekl, a teď se vrátím k tomu Janu Palachovi v té vážnější rovině, jo. On byl skutečně vlastenec a on teda prožíval v opravdu vlastenectví, a to v tom dobrým slova smyslu. Dobrým slova smyslu. No tak o tom není pochyb. A on byl nikoliv nějaký rusofil, ale on byl Slovan. Jo. Zbořil se mu slovanský svět. Mm. Prostě on v tom viděl, my Slovaně radu, tohle. Ne, že přijeli jenom z Ruska, že jo. Bulhaři, Poláci, ale on do toho jako historik měl započteno, že sice v malém počtu jenom agentama, ale přijeli taky poněmčený lužický Srbové ještě ke všemu, že jo. No, takže jako když řeknu, co bylo pro něj byla rána, to jedna z myšlenek, která ho zraňovala. Velmi, velmi. Aha, a on vedle toho, co chtěl, tak jako mu záleželo i na tomhle. No je to show, já to řeknu blbě, jo, docela, ale... Myslíte, že v show je dobrý to říct blbě? Ne. Když byl, mluvíme o Palachovi, to je vážná věc. Ano. Palach v tom začátku i mně připadal, že to bylo celkem slabý, ne v tom, že to bylo absolutně, ale z mýho pohledu, že mohl udělat něco jiného, jak jsem ho znal, tak tohle... Tohle byl čin, který já považuji za zbraň. To nebylo, ano, nebylo, to bylo, ne, ano. Nebyla prostě poslední čin a konec. To byl začátek, to byl útok. On si zvolil toto. Ano, jako to si útok, myslím, jako útok na režim, tvrdej. A proto myslím, že mluvili o těch dalších, že to byla akcelerace tak, toho útoku. A já jsem to ale právě chápal osobně, že mě to jako nenaplnilo moje očekávání, když už to takhle špatně skončilo s ním. Že? Ano. No ale tak, jak jsem starší a starší a jak vidím ten vývoj, tak ten význam toho jeho činu prostě daleko převýšil ty jiný způsoby, kdyby třeba psal z exilu a tak dále. Ano. Dneska to má plnou váhu, způsobilo to velký věci v tom 89. No to právě, a když teda přejdu do dnešní situace, a to je možný to nový, co já vidím, že se to právě, myslím si, trošku začne promítat do dnešní doby, protože když si na jednu stranu vezmete Palach skutečně přímej, morální, ale v tom doopravdickým slova smyslu demokrat, bojovník, a vezmete tu konkrétní dnešní situaci. Myslím si, že jeho význam pro dnešek je v tom, že si na něj hodně lidí teď to je vzpomnělo. Hodně lidí si na něj asi vzpomene. To je nepochybný a je pravda, že v 89. se hrál velmi aktivní roli. Když říkáte o těch lidech, kteří se pak k němu přihlásili, tak já jsem si říkal teďko, jak se mu chodí některý lidi klanět z těch starých dob. Jo. Ano, ano. Kdyby tam u toho byl duch Palacha skutečně, jo, tak jak se ty takový ty zprofanovaný tam v obrace a upravují ty mašle, takže by je pích do oka. Já vím, ale to tak je, to je osud velkých hrdinů, že se k ním hlásejí vždycky rádi všichni, kteří chtějí dát najevo tu sounáležitost, ale to značí velikost jeho. Ano. A z toho pohledu není o čem mluvit. To byl velký muž a jeho čin byl skutečně asertivní. On chtěl jaksi vymoct minimálně zákaz cenzury, teda zrušení cenzury a zákaz těch zpráv. A byl to útočný projev. Takže když se k tomu vrátíme, tak jeho třeba brát velmi vážně se všemi jeho prostě stránkama. A teď na závěr. Ještě něco, co byste...